Dobrý, tak ahoj lidi, tady je Michal, vítám vás u 16. dílu mojí nekonečné série a jak jsem říkal v minulém díle, tak dneska bychom si chtěl postavit nějakou automatickou jednoduchou výpalovnu. Jak vidíte, tak jsem poměrně dost hrál za kamerou, mám nějaký kol tady u sebe, no takže já si pustím stopky a momentík. A kde bychom si tu výpalovnu chtěl postavit, já jsem přemýšlel. Nejdřív jsem myslel, že někde ve skladu, tamhle dole, jak má ten vstup do podzemí, takže někde tam by třeba byla odbočka nebo tak, a pak jsem si řekl, že tam nevypadalo pěkně, takže to ne. Tak když, no, uvidím. A nebo jsem pak přemýšlel, že jsem si postavil nějak někde u enchantu, že bych se tam udělal z toho jednu velkou budovu a další a jedný místnosti by byl enchanting a v druhý by byla ta výpalovna. Kurňa, ale nevím, co by udělat. Si odbočku ve skladu, přece jenom je to součást skladu, tak já nevím. No tak jako prostě ono... Nevím, fakt nevím teďka. Co se teď zase napadlo, že jak by to mohlo vypadat ten baráček. Napadl mě takový pěkný design. Tak to se mě proč tady mám, ale je to tady z tohohle důvodu, jestli chci zkrátit cestu, nechci moc chodit po schodech. Je, já mám ještě asi... Peaceful, že já jsem si hrál potom ještě chvilku v kreativu na jasně. A v kreativu hraju na Peaceful, tam je pičovina hrát na normál nebo na nějakou jinou obtížnost. Ty příšery stejně nic nedělá, akorát se tam pletou. Takže... Co budu potřebovat? Jo, musím do skladu. Já tam myslím nemám krafták, čiže já se ještě dám nějaký krafták někam. Ještě uvidím kam, ale někam se ho tam dám. Myslím, že bych tam nějaký krafták měl mít, a když ne, tak dřeva mám dost. Tři nejdřív budu potřeba dřevěný výrobky. No vidíte, tady jsem se ještě udělal nějaký druhy a výborně mám tady krafták. Čili jeden krafták, přidáme zatím třeba sem. Je to jedno. Tak jo. Tady mám papír, co budu potřebovat, že budu potřebovat 6 hopperů, 2 pece, 2 dropry, ty názvy. A 8 druhá, ale jakoby to budou 4 ty double chesty, takže vlastně jenom, no, vlastně jich budu potřebovat, a ještě jich budu mohl hodit potřeba na ty hopry. Si vezmu všechny druhy. Teďka z čeho se ty hopry dělají, mám pocit, že se železa. To je nějaký železo, trahníkovi. Mám. Kolik jich budu potřebovat? 6. Takže si tady vezmu tenhle ten stack. Momentík. 1. Jak se to dělá? Nevím, jestli to bude stačit. Šest. Máme 6 hopů. Pak 2 PC, s vycraftím. 2 dropry, teď jak se to dělá? Na to potřebuji, myslím, kobl, ne? 2 budu potřebovat. 2 dropry. Já to ještě myslím potřebuji redstone. Redstone. 2. Tak jo. Myslím, že se dává takhle. Zde to takhle obestaví kameny. Ty jo. Je to dropper? Je to dropper, ty asi, že já dobře pamatuju. A druhý mám a PC ještě si vycraftím. 2. Dvě PC. Ještě budu potřebovat repeatery a nějaký ten redstone. Teď to nemám. Potřebuji ještě stone. Mám tady nějaký repeater, já mám pocit, že ještě nějaký repeater bych měl mít, ne? Ale co? Jasně, 32 budu potřebovat 2. Tohle. Budu docela komparátory, doufám, že si pamatuju, jak se to dělá. 1, 2, 2. Teďka se sem má dát, já nemám redstone. Z 2. To se to budu muset dělat znovu.
takového. Je to kompon. Aha. Ježmana, ne, redstone, quartz. Jo. Redstone je potřebu, quartz. Já jsem si říkal, proč ne. No, bylo ještě teďka před natáčením těžit v pekle. S tím fortunem to padá samo. Čili dojíme se. Takže. Čestky mám. Hopry mám, dropry mám, pece mám, repeatry mám, komparátory mám, nějaký bloky mám, železo můžu uklidit, truhly mám. Takže na to, uklidím železo, můžeme jít z toho věc. A to tady už mám připravený z minulého dílu, jak jste viděli. Já jsem ho tady ještě v tuhle tu chvíli nevydal, ale až uvidíte ten díl, tak už jste ho pravděpodobně viděli i ten minulý, jak jsem byl branch miningovat. Máme 5 minut, to je dobrý. Já jsem se chtěl postavit někdy tady. Si tak nějak. Tady to tady počasem zmizí, to tady nebude. Třeba bych to zkusil postavit někdy tady. Teď jak se to staví? Čili budu potřebovat díru, dvě hlubokou. Počkat. Jasně. To jde samo ta lopata. Jsem ho zmáčkl. Čili momentík, čili tady ta díra tady nebude. A teďka hop, hop. Hop. Ne, počkat, tady to se musí odkopat. Musím ukopat rukou. Je to lopata, to fakt jde samo. To je úplně. Teďka tady budou dropry, myslím. Já jsem si vzpomněl, jak to podle toho tutoriálu. Dropper, dropper. A jsme dal dvě. Za to vytěžit. Dobrý, jdou vytěžit. Co si myslel, jestli ani nepotřebuju silk, ta čár by potřebu. Dropper, ne! Na druhou stranu, nahoru musí směřovat. No, mohli by směřovat i tak. Čili to jsou dropry, do nich povedou hopry, počkat, co dělá, jak to souvisí se shiftem, ne? Vede tam? Já tam nevidím, vede tam? Vede tam? Já to dělám teďka pospátku. Ne. Druhý, co tam vede? No a to si můžeme vyzkoušet. Je tam, vede tam. Tak, na tom budou dvě pece. Hop. Což to bude tak, tady už vlastně díru mám, čili se dáme jenom jednu hlínu. Tady budou další hopry, který povedou do pecí. Bude tam doufám. Jo. Další, který tam povede. Pak povedou dva. Sem, do těch pecí. Vedou tam. No co se to dá vyzkoušet? Jednoduše. Ačko. Vzalo ho to. A. Teď ho nenajdu. Jo, je tam. Čili to je dobrý. A jako ty česty, čili. Tady bude. Double česta. Tady bude další double česta. Tady bude další double chesta. Vysvětlím to, až to dostavím. Čili to bude momentík, čili. Tak, a jaká to redstone už zapojení. To bude malinko složitější. Já už jsem se už ho zničím. Povedou sem do bloku, třeba hlíny. A jak se to hnedka zarostlo. Ty piko, to je reakci. Vím, že se opakuju, ale fakt ne. Já mám dobré noc a já mám normál. A nerad bych, aby mě to tady něco odbouchlo. Čiže se skočím vyspat. A budeme pokračovat za chvilku, to budu mít. Je to fakt jednoduchý, ale pak moc je efektivní. No to opakuju se, až to budu mít dostavěný. Budu to nějak rychle. Mám nahráno
9,5 minuty a už jenom zapojuju. Teď to ještě jenom nepofejlit a bude to dobrý. Promiň pejsku, teďka žádný jídlo nemám zatím. Je dobře, že se opravilo už ten bug, že se zvířata bugovala a chodila za mnou. Jako to bylo v předešlé verzi. Myslím, že to bylo v 1.7.5 ještě. Tenhle ten bug. No, takhle to vypadá. Teďka je na druhé straně to samý, to vykopem. Čili bude, já tenhle tomu přece jenom potřebuju. Takže se skočím ještě, ale ne, zatím se naskládám tady to, co mám, čili dva repeatry, jeden bude tady, druhý bude tady. Jo, skočil jsem to. Teďka jenom se skočím ještě dolů pro redstone a budu to mít. Poslední dva redstony. Stone. Na ten sklad jsem pyšný. Má redstone dusty, čili to je jeden tak, druhý tak, a nevím vysvětlovat, čili cokoliv já dám tady do té horní druhy, tak ty dva hopry to rovnoměrně rozstřídí do těchto dvou pecí. A ty to vypálí a jakmile to bude vypálit, tak pod tím jsou další dva hopry, který to vysajou z těch pecí a pustí to tady do těch droprů. Ha, ty názvy. Čekaj, ještě tady potřebuju česty. Jedna, dva, takhle. A ty dva dropy to okamžitě vystřelí sem do tohohle, do téhle česky, kde si to já jenom budu sbírat. Jakmile ten blok bude tady v tom droprů, tak to snímne tady ten komparátor, ten vyšel signál do tohohle bloku, čím se tady ten redstone dust stává aktivní, aktivuje repeater, ten aktivuje tenhle ten blok a ten zároveň vypne tady ten dropper. Můžu vám to ukázat, že to bude. Hop. Viděli jste, jak to probliklo? Vždycky problikne. A ty teďka budou tady. No, jasně. No. A tyhle ty dvě česty, ty jsou akorát na uhlí. To se tady z té česty akorát vysaje pomocí tohohle hopru do téhle pece a pomocí tohohle hopru do téhle pece. To si myslím, že je tak nějak všechno. Vlastně se nikdy nestane, že v tom dropru budou takhle třeba dva itemy. Se nikdy nestane. A vlastně by to ty pece měly pálit nějak tak rovnoměrně. To bude jenom malinký delay. Se tam bude rozdělovat. A vlastně já budu mít nekonečně uhlí. No nekonečně, ale vlastně, když se to přepálí, tak tyhle ty česty, tam bude nějaký uhlí, tenhle hopr bude plný uhlí, a tahle pec taky vlastně, čili bude pálit statí do nekonečna. Já to teďka můžu tady to zakopat. Tenhle můžu zakopat, hop. Hop, to nebude nějak vadit. Vlastně to je všechno. A jenom se zakopuje, že bude vidět jenom tahle druhá, tahle druhá, tahle druhá. A zbytek nemusí být vůbec vidět. Já se tady potom nějak udělám potom. Uvidím. To je dírka, asi potom zmizí, nebo já nevím. Uvidím ještě. Všechno ještě je. U budoucnosti opak. Uvidím, jak to bude, čili. Kolik toho mám? Jedna. Jo, tady to uhlí, to se natěžuje tady v těch kopcích. Včera hrál asi 3 hodiny a prostě jsem hledal a pomocí tohohle forčnu jsem těžil uhlí. Já se dojím. Dobrý. Si můžeme ještě ke konci dílu sklidit být farmu, jestli bude už uhlí dostala. No a prostě jsem tam těžil uhlí, čili to máme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 taků, čili to je 9. A jich tam je nějak rovnoměrný, čili to je 1, 2, 3, 4. Vidíte, jak už se to třídí? Čeká 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čili to je 1 pes. Vidíte, jak se tam nádherně už hází do toho. A už je půl staku v tom. A jaká to bude?
Bytek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. On to bude tak pro kontrolu. Tady vlastně vidět, že to tam už přijde, kolik toho tady je. O, 20. Vlastně teďka můžu hodit. Kobl, vidíte, už se dává do pecí a tady už se pálí. Teď si můžeme podívat, je tady to ještě jeden vycucu, čili ten sem přihodíme. No, a vlastně už ten kobl je všechny roztřízený, vidíte? A už se mi pálí, vždycky bude přibývat po dvou, ne? Dílej, městice. Šup. No. No, vidíte. Čili já si můžu skočit pro to železo, zlato. Jídlo tam vlastně můžu dát a vlastně výhoda tohle systému oproti normálním pecím je ta, že to vlastně nemusím čistit, že vlastně se to bude čistit samo. Či já tam můžu dát zlato, železo. Co ještě? Jídlo tady myslím nějaký mám, že si dáme opíc. Brambory si opečen. Nějaký kovo si tam ještě můžu naházet. A vlastně to nemusím čistit, on se to bude čistit samo, já si to jenom vždycky vezmu z těch pecí. Samozřejmě, šlo by to udělat tak, aby se to z těch pecí nečistilo, a to měl zároveň jako takovou mini XP farmu, že by si to prostě... No. No, vidíte, už se tam do toho se dneska háže, čas už nás. Kobl, zlato, kobl, železo, brambory, a vlastně budu mít všechno. No, tady už je 16. Tady ty pece můžu jet furt. Tady co? Kam to tady mizí? Tady mizí do tohohle? No ne, ne. Tak na to mohu víc zastavit, v tom případě nemám. Já si myslel, že to... Už to je takhle. No, vlastně se pojete, že další dva stavky jsou vypálený, prostě to jede rychle, akorát, že to uhlí moc nemám. Klikám na to Číno. 17 minut zhruba, 16 za 3 čtvrtě. Že chtěl ještě hledat uhlí dohor. Počkat, nevím, co teďka udělám. Hop. X-ray, nevidět ta chodba, to jsme minulý díl a kopali ta druhá. Máme vidět můj obsidiánový důl, tam je koukám někde redstone poblíž. Ty jo, aby tam je fakt hodně. Tam. Ta chodba jak tam je taková pravidelná, ne? A kdy nevidím skoro nic, tam bude akorát dole za to. Co je na druhé straně ještě? Třeba bych poukám ještě uhlí, ještě. Z toho uhlí tolik nemám. Chodba není vidět na konec. No vypadá to zajímavé, jak to už takhle hezky osvícený. Tyjo. Nádhera. Tyjo. Uklidíme si věci, dřevěný výrobky, čili to bylo pece. Takhle. Pec z nedru, čili tam máme kvarc. Kromě toho, že tady to nejde rozložit, tak bude se to jednou složit, už to nejde prostě dát zase zpátky mám takový ty divný ty úlomky toho kvarce, který jsem nejka uklidil. Tak jo. Kolik mám ještě uhlí? Už moc ne. Takže by se to zastavilo? Či tady 6 a tam bylo 18. A dobře, že se to asi zastavilo, už je asi ten hopr naplněný, no. A jíka vlastně. Tady to mám do zásoby. Tohle mám do zásoby. Tohle mám do zásoby. A tady to za chvilku bude vypálený. Shooter se vlastně tady pálí už poslední. A tady ho nějak málo. Kam by to? Kam to zmizelo? 56.
Jo, já jsem zničil komparátor, ne, druhý. A tak ten svítí, tam jsou dva, ne? Kaj to jsou ty bloky? Tady jsou všechny šutry pryč. Jo, oni jsou tady v tom. Ha, já už jsem se kam mě to zmizelo. Dobrý, oni jsou tam v tom. Oni v tom, tady v tom vlastně. A to je tak. Aby už něco souhlasí. Fuj, já už jsem se dobře lak. Že jsem udělal něco spadně a že jste připravu takhle vojtemi. Myslel, že třeba někde nezůstali v těch droprech nebo někde tam. Máme 25. level, že jsem si ještě kašel něco natěžit a dělali bychom si další enchant. Kolik mám nahráno? 20 minut, ach jo. No, že to už moc není. Už moc není, sakra. To je problém. Možná jsme šli fajtit trošku s tím mečem na vyzkoušení. No, že to jsem se nesměl vyspat. To už nestihnu. No, stihli jsme to trošku rychle, co to dostali, tak já to ještě zkusím. Já si jak mám sklizen, jestli už vyrostá Wheat Farma. No, Wheat Farma, já tomu říkám Wheat Farma, ale on to není jenom Wheat Farma. Co, ukáž, už jste vyrostli? Jež, já jsem to vlastně nezasadil. Proč je tam to jako debilně? Tam má být voda. Ještě možná mu se přidělat. A to je jedno. Jídlo ještě mám. Budu mít i ty brambory, to taky něco dává. Zapomněl vlastně zasáze. Že jsem šel tam ještě nějak hledat, dáme ti sněhle, jsem ještě nebyl, jsem prozkoumal. Tohle kopce tam dozadu, jsem byl těžit to uhlí, ale tady jsem nebyl. Tady dozadu. Ještě zkusíme natěžit nějaký uhlí. Mám do zásoby. Vlastně tady to byl veškerý uhlí, který jsem měl v tom inventáři, čili já teďka nemám ani kousíček uhlí v čestě. Ve skladu. Jsem možná malinkou udáhlil se s tou výpalovnou. Počkej, mám vlastně ještě něco v těch pecích doma. Že já ještě to uhlí tak málo nemám, tam mám si ještě v každý půl staku. Já jsem jednou těžil. Jsem, mám myslím na kameru, jsem myslím tenkrát byl hnedka někde druhý nebo třetí díl. Tady v tiskyni. Kdo chce, může se podívat, ale ten ještě musím upozornit, není v HD. HD je až pátý díl a dál. No vlastně. No. Je samo to uhlí prostě. Tak jo. Okay. Ještě další. Potřebuji další uhlí, potřebuji hodně uhlí. To bude pálit o 106. Kde to je? Tady nic není? Jo, šutu, tady a není tady ani kousíček uhlí. A, mám lagy. Dobrý. No. Jo. Tady je hodně šutu, tady by mohlo být někde uhlí. Šup, uhlí, ty uhlí. Výborně. Jo, tady nějaký krafták, to tady dělá. Huh? Ani nevím, kdy jsem mu dával. Ne, já jsem si byl jist. Zajímalo, co ten krafták tady dělá. Dobrý. Tak jo, další uhlí. A tady v té části jsem nebyl, jsem byl spíš v té části za barákem. Ne před barákem. OK. Tady ho je hodně. Dobrý.
Já jsem možná, že to je skoro naopak ten 30. level, kolik mám natočíno? 24 minut. Skoro 25. A, vlak. Dobrý. Tak jo. Co tady nahoře? Tady nahoře by taky něco mohlo být jako. Výborně, tam je hodně. To bude asi pro dnešek všechno. Aha, jasně. Že jsem šel někdy těžit? Ročky mám, tak se samozřejmě teoreticky podívat teďka už. Je. Já zapomněl, že hraju. A ne, nechte mě vejít, svině. Pojď sem. No, pojď. Dobré, čili jsem někdy jindy, já se podívám na soudenice do videa. Jsem do mě někdy jindy. Dobře. Co já se jdu těžit sem. Ty, co tam děláš, kurňa? Já jsem si jich úplně lek, úplně jsem se lek. Tady je to uhlí, tady je hodně. Dobrý. By bylo to další tam. Je hodně. A tady ten dobrý strom, ne? Byl to nějaký jiný? To tady to uhlí je hodně, já bychom si tady možná mohl něco nechat. Kolik toho mám? No. To mám nějak rovnoměrně v těch pecích. Nagy. Nagy já kopu toho, co nechci. Kdy? Je, tam má ještě uhlíčko, to si chci nechci. Chci, máš moje, spálím tě. Tady to lákají do tiskně, přece já mám epický meč, ale z toho brnění. Já bych se hodil diamantů. Dobrý, jsem někdy jindy, si pak najdu podle videa. Se vrátím, máme 27 minut a 3 čtvrtě. Se vždycky plání, že 3 čtvrtě minuty, to je zajímavé. Ještě tady to si vezmu. Tak. OK. Okej, okay, dobrý, to jsme měli, já jdu. Tohle to uhlí je? Piko. Dobrý. No dobrý, šel jsem dobře, čili to možná je vážně ten dobrý strom. Fakt, že je to on? Že aspoň mám nějaký orientační bod, kam pak jít. Kolik to mám? 1, 2, 3, 4 a těch 59, co dám do skladu. Potřebuju taky nějaký zásoby. Jedna, dva, ty jdeš sem. Ty jdeš sem. Vlastně. Už se něco pálí tady z toho, za to, to. Tady se ještě dopalují nějaký šutry. Pec. No. Těch 59 se uklidí do skladu a budeme mít západ slunce. A na to pomalečku ukončím, že jsme na 29.5. minutě. Je výhoda, jako točit v kuse, takový old school Minecraft. Žádný střihy, timelapsy,
Třeba vidím, kolik to mám nahraný. A vždycky se jenom mrknu. A hráno ještě dost. Možná můžu zkusit udělat diamantový brnění. Víc to vydrží. 28. level. Čili bychom dali enchant v příštím díle. A. Dva. Jedna a máme 30 minut nahráno. Dobrý. Já jdu na naši věž. Zaučit. Toto jsem chtěl. Logi. Dobrý. Logi. 23 FPS, tak to není dobrý. Dobrý, už je tam 28:30, dobrý. Jo. Nahoru. Místce. Momentík. Možná to je F5. A dobrý. Je. Co to děje, sakra? Teďka už jenom 20 FPS. Kdyby už to trošku aspoň stouplo. Na 8 a 20. Ježiši. Asi jdu sem. To je pěkný výhled. Jako minulým díle, zase jsme to nádherně zakončili v západu slunce. Tak jo, tak já se pro dnešek s váma loučím. To, co jsem dneska chtěl udělat, to jsem udělal. Postavili jsme si tudíž automatickou výpalovnu. Natěžil jsem k tomu ještě nějaký uhlí, ať máme zase do zásoby. Teďka se mi tam přepaluje ještě. A já se možná do příštího dílu zkusím nalevelit do levelu 30 a uvidíme, jestli dáme zase nějaký enchant. Doufám, že za kamerou mám takový dobrý enchanty prostě. Tohle. No. A když nahrávám, no tak dostal nějaký lur. Ani nevím furt, co to je. No a to je jedno. No nic, lidi, tak já to pro dnešek ukončím a zase někdy ahoj. Momentík. Dobrý, tak zase někdy ahoj.